přišla Niky a já byla nadšená, ale pak se jásali jako umítič a pak přišlo šup a pak jste si připlácali a mrkali a já myslela, že vás ztratím a najednou se schováme víš? Páni, vážně to povolí. No, byla první holka, co se mnou mluvila. A když jsem se bála na klouzačku, tak si po ní zjelo se mnou. To tak ty nechápeš, že budeme nejlepší kámošky navždy? Možná jsem se bála, že bych vás mohla kvůli fotbalu ztratit. Nikdy nás nestratíš. Milujeme tě, ty troubo. Vidíš? To jsme říkali pořád, že Jo je tvrdohlavá jako medek, jo. Čau. Já jsem o tobě nepochyboval. A vzkaž tomu kamatskému převodci, že je šťastný muž. Dobře. Holky, je mi to moc líto. Jak vám to můžu vynahradit? No, mohla byste si zítra tvářit překvapeně. Takhle? Oh! Skvělé! Říkáte prostorák školy? Myslím, že víte, co to znamená, pane Aginci. A taky vím, co znamená tohle. Dobře, pane Aginci, asi víte, na co to je. Madam. Jako fakt? Proč jsem to nečekal? Koza na berška a ceny kacaur.